Petře, remíza 1-1 se Schalke, jak moc si tohohle výsledku ceníš, protože jsme vlastně se Schalke ani jednou nevyhráli, ale ani neprohráli. Tak samozřejmě obou těch zápasů a těch obou si cením, protože i když v tom prvním zápase Schalke proti nám nehrálo v buchví jak silný sestavě, tak i tak mají kvalitní kádr a dneska hráli vlastně v plný a myslím si, že nechci říkat, že jsme se jim úplně vyrovnali, protože druhý poločas Schalke bylo určitě víc na balonu, ale myslím si, že jsme s nima sehnali důstojnou roli. Ty jsi mi už dřív říkal, že vždycky, když se hrál za Schalke, tak to byly většinou solidní příděly. Takže teďka předpokládám spokojenost, dvě remízy, to není tak špatný. Jo, v minulosti to tak bylo, no. Teďkon ta série zatím se mi drží, nebo zatím se ji snažím držet a samozřejmě to patří poděkování celému týmu, protože dneska si myslím, že jsme na tom hřišti nechali všechno a takhle prostě musíme hrát každý zápasy a když takhle přistoupíme v každém tom zápase k tomu, tak si myslím, že nebude mít problém v žádném zápase, ale říkám, musíme se vyvarovat podobných zápasů, jako bylo z Plzní a podobně. Schalke samozřejmě tu individuální kvalitu má asi větší. Nicméně vy jste se dneska vyrovnali už tím týmovým výkonem, ale taky enormním nasazením. Já jsem viděl, že v druhém poločase už to bylo vážně na krev. Už jste byli hodně a viditelně unavený. Jak těžký to bylo držet to tempo? Tak samozřejmě, že to bylo těžký, ale přišel zase plný stadion a diváci nás znali dopředu, takže o to nás bylo trošku jednodušší a samozřejmě velká pomoc. Ale říkám, tohle nasazení a tuhle nastavbu, prostě to musí být v každém zápase a jedno, jestli hrajeme Příbrami nebo proti Schalke nebo proti Olomouci, to prostě to bez toho fotbal nejde a my si na tohle musíme sednout a říct si, že do těch zápasů musíme jít do všech takhle. Takže náš recept na nadcházející ligový zápasy bude přenést to nadšení a tu kvalitní hru, to nasazení do těch ligových zápasů. Přesně tak, já si myslím, že co se týče fotbalovosti, tak samozřejmě tady kvalita je, ale jakmile prostě za to začne hrát profesorsky a myslet si, že se ten soupeř porazí sám, tak vždycky narazíme, protože kolikrát ta bojovnost přečí tu fotbalovost a když tomu přidáme ještě tohle, tak si myslím, že by to mohlo šlapat a že bychom se mohli vyvarovat podobných zápasů jako třeba z Plzně.